Kromě ukázek ve vzduchu nabídla Helicopter Show i kvalitní pozemní program. Diváci si mohli prohlédnout desítky nejrůznějších typů vrtulníků, včetně vojenského vrtulníku Cobra, nebo třeba letoun MiG-15, který zrekonstruovala skupina nadšenců z Hradce Králové. Já se přiznám, že jsem neměl ani čas si to sám projít, takže nevím, kolik je tady různých strojů. Vím, že to určitě bude 100 různých létajících přístrojů, jak říkám, vrtulníku, letadel, stíhaček. A plus jsme letos akci spojili ještě s rally show, takže tady jsou stovky závodních speciálů, takže tyto dvě akce probíhají paralelně. Diváci si akci užívali. Jsme poprvé vlastně s malým a určitě je to parádní, jakoby takovýhle pro ně vyžití, takže spíš jenom abychom je zabavili na odpoledne. Jsme si udělali pánskou jízdu s kamarádem, takže jo, je to ideální. Kromě vrtulníku, letounu a neopakovatelných manévrů ve vzduchu byl připraven i bohatý doprovodný program pro děti.